Dobrý den, rád bych vás pozdravil a přivítal na dalším dílu Zeptej se mě. Pokusím se odpovědět na vaše otázky a půjdu rovnou k první otázce. Jiří Jílek a mnoho dalších. Dobrý den, chci se zeptat, zda je možné, že v zimním přestupním období zkvalitníme mančaft a přivedeme nějakou posilu. A druhý dotaz je ohledně Plavšiče. Je v silách Baníku sem dostat tohohle skvělého fotbalistu natrvalo? Děkuji. Tak k první otázce. Určitě v zimním období budeme se snažit přivést, říkám, možná jednoho, dva hráče, ale je to po domluvě s Pavlem Hapalem, kdy momentálně do toho týmu nechceme až nějak příliš zasahovat, protože my cítíme a tomuhle týmu věříme v tom, že se zlepšuje, že se začíná zvedat a nechceme panikařit a přivádět hráče jenom, aby jsme někoho přivedli, ale musíme být přesvědčeni, že když někoho přivedeme, tak to bude hráč, který bude minimálně hráčem, který naskočí do prvního týmu a nahradí někoho z těch hráčů, které tady máme. Takže nechceme do toho moc zasahovat a spíš budeme se připravovat potom na jarní část soutěže. Druhý dotaz. Já si myslím, že v silách Baníku tohodle hráče asi přivést natrvalo bude velice, velice složité. Jedině, že on sám by šel s jeho platem hodně, hodně dolů a že by Slavie za něho nechtěla ty peníze, které asi za něho bude požadovat, takže nevím, jestli tam ta šance nějaká je. Další otázka, Martin Kajzar. Luďku, jak podle vás vypadá přirozený most mezi Baníkovskou akademií a Ačkovým mužstvem a jak byste tohoto ideálu chtěl docílit? Díky, Martin. Tak Martine, samozřejmě ten přirozený most určitě bychom tady chtěli a věřím, že se nám to podaří nějak nastavit lépe, než to bylo. Vlastně už tady zavádíme, nebo už se zavedlo, že hráči, kteří opravdu jsou výjimeční a třeba nám chybí na těch postech v Ačku, tak je doplňujeme hráči buď z dorostu nebo z B týmu. Takže nebojíme se toho prostě ty hráče posunout do A týmu, aby mohli trénovat s tím A týmem, získávat zkušenosti, ale samozřejmě s nimi i pracovat a ti hráči vědí, že v tom A týmu jsou za odměnu a za ty jejich výkony v těch jejich předešlých týmech a samozřejmě a i je důležité to, aby měli to zápasové vytížení a mohli hrát dál, i když trénují s A týmem, tak budou hrát za dorost nebo za B tým. Ale ty zkušenosti musí získávat od těch zkušených hráčů v tom prvním týmu. Další otázka. Jan Martin Polášek. Jaký cíl má mužstvo v českém poháru? Jaké plány jsou s hráči na hostování, Kaduem a Plavšičem a co se týká zápasového vytížení v jarní části, pokud vím, že v týmu nezůstanou. Jak to vypadá s hráči Letáčkem a Juroškou? Tak, samozřejmě cíl v poháru je pokusit se dostat se co nejdál. Jak už víme, tak máme v dalším kole vylosovanou Spartu. Ne lehký soupeř, ale myslím si, že nehratelný. Takže uděláme všechno pro to, aby jsme postoupili dál, protože přece jenom přes ten pohár je ta cesta do té pohárové Evropy možná jednodušší než přes tu ligu,
kdy se nám ten vstup do sezóny moc nepodařil, a takže uděláme pro to všechno, aby jsme se dostali co nejdál v tom poháru. Plány s Kaduem a Plavšičem, jak už jsem řekl, u Plavšiče, tak i s Kaduem nevíme, co se stane v zimním období, jestli si je budou chtít kluby stáhnout nebo je ponechat. My budeme dělat všechno pro to, aby tady zůstali a aby nám pomohli v téhle sezóně. S Letáčkem a s Juroškou, tak samozřejmě Juroškovi končí smlouva v létě, ale po dlouhém zranění nebo po zranění, co měl, tak se rozehrával v B týmu. Svými výkony si řekl o přeřazení zpátky do A týmu a myslím si, že teďka v těch utkáních, že potvrzuje tu svoji poctivost a formu, je to vynikající kluk, takže tam teďka určitě dostane svůj prostor a věřím, že nás přesvědčí o tom, aby mu byla nabídnuta nová smlouva a bude moc zůstat v týmu. Jirka Letáček přišel z Pardubic, dostal tady prostě svou příležitost. Možná, že ho zaskočilo to, do jakého velkého klubu přišel, a možná, že ty první dny tady toho pobytu a samozřejmě i to, že přišel do týmu, kterému se moc nedařilo a prostě ty tlaky tady byly obrovské ze začátku, tak musím říct, že ty zápasy, které odehrál, tak se mu moc nepodařily, z toho důvodu byl momentálně přeřazen, ať si odpočíne od toho, tak byl přeřazen na pozici třetího, čtvrtého brankaře, s tím, ať prostě kvalitně trénuje a připravuje se dál. Nahoru byl posunutý zase Martin Hrubý a ten zatím bych řekl, že to zvládá velice dobře na to, kolik má roku, tak je to odchovanec a jeví se velice dobře. I dostal příležitost pohárovém utkání, které zvládl, a uvidíme, jestli dostane další šanci teďka v následujícím poháru, a to ještě bude samozřejmě po domluvě s trenérama, ale myslím si, že oba dva, že se o to ještě poperou. Jan Hanzelka. Jste ochotní krátkodobě upřednostnit cíl v podobě postupu B týmu do druhé ligy nad aspektem výchovy, že by třeba chodilo více zkušenějších hráčů častěji z kádru Ačka? Tak k tomuhle samozřejmě bychom chtěli, aby B tým postoupil do druhé ligy, protože si myslím, že z pohledu toho, že hráči, kteří budou nevytížení v A týmu, tak přece jenom je pro ně lepší, aby hráli druhou ligu. A ta úroveň je bližší k té první lize. K tomu postupu já bych neřekl, že nějak moc bychom to chtěli upřednostnit. My bychom chtěli mít B mužstvo tak silné, aby jsme ten cíl nebo ten postup docílili s hráči, kteří přijdou z akademie, a samozřejmě ti hráči z A týmu, tak jak to děláme teď, tak jsou to vlastně dva až tři hráči z A týmu, kteří si jdou zahrát, aby měli prostě to zápasové vytížení, tak si jdou zahrát za ten B tým, a já myslím, že v tomhle se asi moc dít nebude, možná na nějaké hodně těžké utkání, a kdyby jsme to opravdu potřebovali, takže těch hráčů, pokud by je trenér z A týmu uvolnil, tak že by jsme je použili, ale myslím si, že tam nebude nějaký velký rozdíl v tom, tak jak nastupují ti hráči dneska, protože samozřejmě jde nám i o tu výchovu těch kluků a o to jejich herní vytížení, co přijdou z toho dorostu a jsou v tom B týmu. Další otázka je, cítíte, že se může projevovat výhoda v tom, že v regionu je nyní Baník jediný prvoligový, primárně z pohledu spádovitosti mládeže.
Tak samozřejmě, že Baník, myslím, že určitě je největší klub tady v tomhle regionu, ať už jsme jediní v lize, nebo by tam byly ostatní týmy. Já si myslím, že Baník si musí vydobít to místo tady sám tím, jak bude pracovat s těmi hráči, jak se tady ti hráči budou prosazovat a samozřejmě i umístěním potom v té ligové tabulce. Ale já dávám na stejnou úroveň jak práci s mládeží a posunu mladých hráčů do prvního týmu. Takže samozřejmě je to výhoda být tady v tomhle postavení, ale je to prostě opravdu jakoby na nás a my si to musíme vydobít poctivou prací a tím, že ti naši hráči tady zůstanou v tom klubu a budou tady hrát. A viděl byste i případně v něčem přínos pro Baník, kdyby třeba Karviná v lize byla, že by fungovala, pokračovala užší provazba a už trochu ohraní nadějní hráči by nechodili do Prahy, ale do Baníku, například Linger. Tak jako ta spolupráce samozřejmě nějak s Karvinou tady jakoby funguje, ale nemyslím si, že tak, jak tady jak bylo z začátku tady nastoleno, že Baník bude s Karvinou v takové spolupráci, že by si pomáhali úplně, to si nedovedu představit. Já si myslím, že jsou to dva subjekty, dva kluby. Samozřejmě nějaká spolupráce tam je, ale určitě bych nedělal žádný rozdíl mezi Karvinou, Frýdkem Místkem, Opavou a ostatními kluby tady v regionu. Já si myslím, že každý si prostě tahne za svoje a samozřejmě nějaká korektní spolupráce tady funguje a musí být. Takže to asi tak k tomu. Další otázka. Martin Záškolný. Dobrý den, pane Mikloško. Jaké jsou vaše pravomoce v klubu? A jak bude vypadat skautingové oddělení? Do jakých zemích se bude Baník zaměřovat prioritně? Díky za odpověď a ať se vám v klubu daří. Pravomoce, myslím si, že pravomoce mám takové, že vlastně můžu rozhodovat o všem sportovním, co se v klubu děje a vlastně veškeré rozhodnutí padají na mě, takže tam nejsem ničím ovlivován a opravdu mi do toho nikdo nemluví a já si do toho ani mluvit nenechám. Scoutingové oddělení, tak bych řekl pravdu, tak to se teprve sestavuje, protože tady žádné nebylo a teprve se pokoušíme dávat nějaký tým dohromady, takže to je všechno jakoby v procesu. Ale už pár lidí začalo jezdit na zápasy a sledování, takže se to pomaličku rozjíždí. A ještě teda do jakých zemí se to bude zaměřovat. Samozřejmě tady po Česku, Slovensku a tady v tom okolí. Jinak máme i nějakou spolupráci, že nebráníme se tomu přivážet i nějaké hráče z Afriky, takže i tady z těch zemí se toho nebojíme a chceme se na tyhle hráče podívat, protože jsou pro náš fotbal a vůbec pro naši ligu jsou zpestřením, takže i tady tím směrem se budeme vydávat. Další otázka, Lukáš Majcher. Dotaz na pana Mikloška. Dobrý den. Jak lze podle vás skloubit ambice Baníku, které jsou posledních pár let pohárové, se zabudováním mladých do kádru? A proč není spíš vhodné jednu z těchto preferencí upřednostnit? Děkuji. Tak samozřejmě není to jednoduché, protože určitě nejde vyhrávat nebo hrát se spoustou mladých kluků.
Samozřejmě my jsme dneska asi v takové fázi, že bychom potřebovali ten kádr a tým stabilizovat. Potřebovali bychom, aby tady byli hráči, kteří budou držet tu osu toho týmu, kteří budou stabilní, a kolem nich se navazovali a přicházeli hráči, kteří z mládeže nebo mladí hráči z okolí, kteří budou postupně zabudováváni do toho prvního týmu. A samozřejmě není to jednoduché, ale budeme se snažit, aby ten tým byl kvalitně na takové úrovni, aby jsme mohli hrát prostě na těch prvních pěti příčkách a i se snažit ty mladé hráče zabudovat, ale je to vždycky o těch mladých hráčích, jestli na to mají nebo na to nemají, a nejde jich tam zabudovat třeba pět nebo větší počet, musí to být postupně po jednom, po dvou, tak aby ten tým byl schopný prostě uhrát i výsledek a aby utáhnul i tady ty mladé hráče, aby jim pomohl. Ondřej Míšek. Jak chce Baník řešit z krátkodobého i dlouhodobého hlediska post středního záložníka? Tak jak chce řešit? Já si myslím, že těch středových hráčů máme tady poměrně dost, i když myslím si, že i Buchta může být středový hráč, že spíš ho to táhne do toho středu, když hraje na tom kraji, tak ho to táhne do toho středu, a já si myslím, že ten střed zálohy tam není špatný, ať už je to Kaloč, tak který samozřejmě dříve hrával, nebo dá se říct, že běhal všude. Dneska si myslím, že když dostane ty úkoly a on to pochopí, tak může hrát šestku, anebo tím, jak prostě je takový běhavý, a když se mu opravdu řekne, kam až může chodit, tak a pochopí to, tak si myslím, že to může být i jako výborná osmička, hráč, který bude, jak se říká, běhat nebo hrát box to box. Takže já si myslím, že i z toho dlouhodobého hlediska ti hráči, kteří tam jsou, tak by nám to tady mohli splňovat, ale říkám, pokud se nám podaří někde časem vyskautovat někoho, kdo by do toho týmu zapadl, tak určitě se tomu nebudeme bránit a budeme se snažit tady na ten post přivést i další posilu. Druhá otázka. Bude mít Martin Hrubý důvěru zastoupit Laštyho v případě nutnosti? Tak já si myslím, že už jenom tím, že jsme ho teďka posunuli na číslo dvě, tak že se toho nebojíme, a může se stát, že Lašty momentálně má tři karty, když dostane čtvrtou, tak do brány půjde Martin Hrubý. Takže určitě se toho nebojíme a určitě tu důvěru v nás má a určitě nějakou tu šanci dostane. A bude jenom na něm, jestli se tam udrží nebo ne, takže naše důvěra v něho je velká. Třetí otázka. Co chybí Davidu Buchtovi k tomu, aby se dostal zpět do střelecké formy jako před zraněním? Tak to je spíš otázka možná i na něho, co mu chybí, nebo jak se cítí. Ne, určitě u každého hráče je důležité to, aby hrával, aby si věřil a aby cítil důvěru těch trenérů, a je to prostě na těch hráčích. Musí dneska, samozřejmě na jeho post přišel Plavšič, a myslím si, že všichni asi chápou, že Plavšič je, bych řekl, na jiné úrovni, ale tím nechci zhazovat Davida. Já si myslím, že David by měl tady té příležitosti využít k tomu, že se od něho bude učit a bude ho sledovat, jakým způsobem hraje a hrát, a samozřejmě i v tom tréninku makat, a když tu šanci dostane, tak aby opravdu i ten Plavšič, když z toho hřiště třeba odejde a bude střídán, tak aby prostě ho tam zastoupil a aby se snažil co nejvíce přiblížit tomu jeho výkonu.
Čtvrtá otázka je vyřešení situace na levém kraji obrany jednou z priorit pro nadcházející měsíce. Tak já si myslím, že levá obrana samozřejmě, já bych řekl, že celý tým teďka prochází takovým zpestřením nebo vůbec obnovou, že vlastně všichni ti hráči, a já si myslím, že i v těch posledních zápasech bylo vidět, že ti hráči opravdu nejsou až tak špatní, jak se o nich říkalo, a že příchodem Pavla Hapala a nového, dá se říct, realizačního týmu, tak ti hráči se opravdu zlepšují a začínají si víc věřit, že předvádí kvalitnější výkony než předtím, a já si myslím, že to ještě není pořád jejich jakoby vrchol. Já věřím tomu, že do konce sezóny tady ten standard udrží a že se to bude zlepšovat, a samozřejmě v zimní přípravě se zaměříme na to, aby ti hráči byli ještě lépe připraveni na tu jarní sezónu, a tam si myslím, že by měli potom ukázat všichni jak na tom jsou, a samozřejmě potom až podle toho se budeme rozhodovat dál, kde, na jakém postu nás co bude tlačit, a podle toho se budeme připravovat na další sezónu. Další otázka. Dobrý den, pane Mikloško. Doufám, že se téhle nepříjemné otázce nevyhnete a odpovíte na ní jako chlap. Zajímaly by mě odchody odchovanců, konkrétně Šmiga, mladší, Slončík, Honajzer. Chápu, že u jejich starších kolegů šlo o peníze, ale tady se mladí vydali cestou fotbalovou. Jak to, že už neměli hráči smlouvy, případně hrál v situaci i roli agent Paska, který byl u 4 odchodů. Co s tím hodláte dělat, aby odchovanci neodcházeli? Tak na tohle se opravdu pokusím odpovědět. Já nebudu nic zakrývat a říkal jsem to všem tady na klubu, že když oni byli naštvaní, že tihle hráči odešli, tak jsem řekl prostě, že ať hledají chybu u sebe, proč ti hráči odešli. A já se domnívám, že ti hráči odešli proto, protože necítili tady šanci se posunout výš, posunout se do A týmu, a necítili, že se s nimi pracuje tak, aby se tam mohli posunout. Takže já věřím tomu, že tohle už se tady nestane a že uděláme všechno pro to, aby s těmihle hráči se opravdu pracovalo, a opravdu ti hráči, kteří ukážou, že na to mají, tak se s nimi pracovat bude, a že budou posouváni postupně tak, aby se do toho prvního týmu dostali a zapracovali se tam. Takže ta odpověď asi na to taková, ale na druhou stranu musím říct, že to není až úplně tak jednoduché, protože někdy se stává to, že ti hráči si myslí sami, nebo rodiče si myslí, že ten hráč patří někam jinam, že už by měl na vyšší fotbal, a někdy to není úplně pravda, a ty ambice někdy těch rodičů jsou možná větší než těch hráčů, a tam jim to ubližuje, a v takovém případě ani my se nebráníme tomu, aby takoví hráči odešli, ať si to klidně jdou zkusit někam jinam, jestli si myslí, že někde jinde s nimi budou pracovat lépe než u nás. My tady chceme hráče udržet takové, kteří chtějí hrát za Baník a kteří jsou ochotní tady tvrdě pracovat a dostat se do toho prvního týmu svojí prací a svým výkonem, a nejenom tím, že se budou domnívat, že už na to mají, a když z pohledu trenérů třeba ta cesta ještě není úplně pro ně ta, kterou si představují oni. Takže určitě se budeme snažit, aby odešlo co nejméně hráčů, aby tady byli spokojení, aby se jim tady líbilo a aby chtěli, aby měli tady to srdíčko baníkovské, aby tady chtěli zůstat a aby tady chtěli hrát za ten první tým. Petr Friedrich.
Když se dívám na hru Baníku, tak je jasně vidět, že obrana nás hrozně tlačí. Tam bychom potřebovali posílit. Uvažujete, anebo už máte vybráno nějakou posilu do obrany? Tak na tuhle otázku ano, ta obrana nás tlačila. Neříkám, že ty výkony byly kvalitní, ale jak už jsem řekl před chvílí, tak já bych řekl, že celý tým se zlepšuje. Vypadli nám tam nějací hráči, opravdu hráčů v obraně máme momentálně nedostatek, takže budeme se snažit tu obranu nějakým způsobem doplnit, ale říkám, pokud ti hráči zase se uzdraví, tak a dají se dohromady, tak si myslím, že to bude všechno v pořádku. Roman Šobor. Dobrý den, pane Mikloško. Proč nehrají ženy na bazalech, když hrají první ligu, což je víc než MSFL, co hraje B tým Baníku? Takže pan Roman Šobor, myslím, že když si tady ženy trénoval, jestli to jméno si dobře pamatuju, tak proč nehrají ženy na bazalech? Protože momentálně na ženy možná chodí někdy kolem stovky diváků, přece jenom na ten B tým chodí kolem 300 diváků a bazaly momentálně tady tu kapacitu splňují, takže je to i tady z toho důvodu, že potřebujeme i umístit někde ten náš B tým a přece jenom těch diváků tady chodí víc. Patrik Tobias. Jakým směrem by se podle vás, pane Mikloško, měl Baník ubírat? Tak já, když jsem tady přišel do Baníku, tak jsem naznačil majiteli, že bych chtěl, aby Baník se vrátil tam, kde já Baník znám, to znamená k výchově mládeže, věnovat se tomu opravdu ze vším všudy a snažit se co nejvíce hráčů posunout z toho mládežnického fotbalu do toho dospělého a samozřejmě, aby A tým hrál v popředí České ligy a samozřejmě se snažil dostat do evropských pohárů. Adam Ondruch. Dobrý den, jaký je váš osobní názor na zapracování mladých talentů do A mužstva v průběhu posledních cca 5 let? Podle mě by to mohlo být daleko intenzivnější. Současný stav může být pro mladé kluky demotivující. Co si o tom myslíte? Tak já se domnívám, že v téhle otázce, nebo určitě je tam pravda v tom, že mohlo to být intenzivnější a jak už jsem řekl v předešlých otázkách, tak si myslím, že opravdu ta práce s těmi mladými a to zapracování těch mladých hráčů do toho prvního týmu, že opravdu nebyla na té úrovni, na jaké si to představuji já a že se s nimi nepracovalo asi, jak se pracovat mělo. Takže když řeknu, že se stávalo to, že hráč byl přeřazen z dorostu do A týmu, byl tam 2 měsíce, 3 měsíce, potom se zjistilo, nebo potom řekli, že ten hráč na to nemá, přitom ten hráč moc vlastně ani nehrál nějaké zápasy, neměl zápasové vytížení a je to chyba klubu v tom, že možná s těmihle hráči nemluvili otevřeně a neřekli jim, že do toho týmu jsou přeřazeni za odměnu, že tam jdou získávat zkušenosti a postupně nabírat tyhle zkušenosti a že budou hrát dále prostě v těch buď B týmu nebo v dorostu. A ti hráči, kteří tam byli posunutí, tak si mysleli, že už jsou hráči A týmu a prostě těm klukům to někdy i trošku vlezlo možná do hlavy a přestali na sobě pracovat.
a mysleli si, že už prostě jsou v dospělém fotbale, a ono to tak není. Ono, když ti hráči jsou posunutí do toho A týmu, tak musí pracovat mnohem, mnohem víc než ti zkušení hráči, kteří v tom týmu jsou, a musí na sobě hodně ještě zapracovat. Takže z tohohle pohledu bych řekl, že chyba možná na obou dvou stranách, jak klubu, tak někdy i těch hráčů, že to někdy ti hráči možná nepochopili tak, jak to pochopit měli, a přestali sami na sobě pracovat a tím pádem se do toho týmu potom ani nedostali. Takže asi takhle k téhle otázce. Lukáš Pavlovský. Srdečně vás zdravím, Luďku. Rád bych se zeptal, jak se stavíte ke spolupráci naší mládeže s regionální fotbalovou akademií a zda v této kooperaci vidíte přínos pro mladé hráče FCB, či jste naopak zastáncem toho, aby byli naši hráči vychováváni výhradně v klubu. Tak tohle je otázka. Samozřejmě tyhle regionální akademie vznikly před, nevím, možná více jak 5 lety. A já si myslím, že ten úmysl asi byl dobrý, i když já jsem od začátku tvrdil, nebo jsem se domníval, že to, co kdysi tady bylo, že vlastně ty akademie byly u těch největších klubů v republice, tak bych řekl, že to bylo asi lepší, protože stejně jednou tihle hráči nebo ti nejlepší hráči z těch regionů by měli v tom klubu skončit. Takže teď se ten výběr udělal tak, že vlastně je v těch regionálních akademiích, jsou to vlastně 14-15 letí kluci, a potom stejně tady z těch regionálních akademií ti nejlepší kluci by se měli posunout do těch ligových klubů a zůstat a být vychovávání v nich. Z mého pohledu tady vznikla možná i trošku jakoby taková nevraživost a rivalita mezi těmi akademiemi a tím klubovým fotbalem, a z toho důvodu si myslím, že ty regionální akademie nebyly úplně využívány tak, jak by měly, a že by ti hráči klidně i při těch regionálních akademiích by se měla udělat, nebo já bych rád byl, kdyby byla taková dohoda, že pokud tam bude nějaký hráč, o kterého by ten klub měl zájem, tak aby mu bylo umožněno i z té regionální akademie jít si zatrénovat s tím klubovým týmem, nebo s tím, řeknu, Baníkem Ostrava, a nebo aby ho půjčili i na nějaké utkání, aby si mohl to vyzkoušet, aby ti trenéři v tom klubu si ho mohli vyzkoušet. A myslím si, že kdyby taková spolupráce tady byla, tak spousta těch nejlepších hráčů z té akademie by v tom Baníku zůstala, mohla zůstat, a že by se potom jenom by vlastně přešli do toho klubového procesu a mohli by pokračovat dál. Filip Baník z Kýpala. Otázky pro pana Mikloška. Za prvé, dobrý den, pane Mikloško, chtěl bych se zeptat, zdali je možné, že by Plavšič hrál v nedělním zápase proti Slavii, a zdali neuvažujete, že ho koupíme. Tak já si myslím, že tam je mezi kluby je dohoda, že Plavšič proti Slavii hrát nemůže, což samozřejmě pro nás je velká ztráta. Ale bude to příležitost pro zase naše hráče, pro ostatní hráče, aby ukázali, že na ten post máme i kvalitní náhradu. A pokud jednou Plavšič se vrátí zpátky, tak že za něho budeme tu náhradu mít a že bude hrát na jeho místě. Za druhé, v kterých řadách byste chtěl klub posilnit v zimním přestupovém období? Tak já myslím, že na tuhle otázku už jsem tady odpovídal. Samozřejmě hlavně nás teďka trápí ta obraná řada, takže budeme se snažit přivést jednoho až dva hráče možná do té obrané řady. Za třetí, porazíme v poháru Spartu a vyhrajeme MOL Cup,
Tak samozřejmě je to moje přání. Určitě uděláme pro to všechno a chtěl bych tímhle pozvat všechny fanoušky na Spartu a bylo by to fantastické, kdyby jsme udělali takovou kulisu, jak byla třeba proti Celticu, proč bychom si to nemohli zopakovat proti Spartě, akorát s tím rozdílem, že ten výsledek bude obrácený. Takže zvu všechny diváky na Spartu. Ross Year. Máte rád pivo? Případně jaké? Tak pivo mám rád. Samozřejmě mám rád Radegast. A když jedu do Prahy, tak si rád dám Plzeň. Matěj Eš. Funguje Baník výrazně jinak než West Ham? Tak výrazně jinak. Já si myslím, že samozřejmě všechno je o penězích a o velikosti klubu. Já bych řekl, že to, co tady dělá jeden člověk, tak tam na tom mají možná dva, tři. Takže těch zaměstnanců v tom klubu je možná desetinásobek, možná i víc. Takže ten klub má prostě spoustu lidí, kteří pracují na určitých postech a myslím si, že s tímhle jako se vůbec nemůžeme zatím a myslím, že nikdy se nebudeme moc srovnávat s tím, jak funguje klub v Premier League a klub v České lize. Takže to si myslím, že na to momentálně nemá ani Sparta, ani Slavie, takže pořád si myslím, že na to, jaký je mezi námi rozdíl, tak pořád si myslím, že ještě tady v Česku vychováváme poměrně velké množství dobrých fotbalistů. Milan Držkovič. Chtěl bych se zeptat na rychlý progres Davida Krupičky, hráč, který nejméně 3 roky nehrál na středu hřiště, najednou posunutý do B týmu na tento post, kde odehrál v posledním zápase B týmu poměrně velkou minutáž. Tento postup mi nepřijde úplně čistý, když vezmu v potaz, že v U19 momentálně máte silný střed hřiště, Sirotek Obuch. A to Obuch je oficiálně hráčem B týmu a stále jen váš fanoušek Milan. Zajímavá otázka, ale rád na ní odpovím. David Krupička za poslední roky hraje v 19. na beku, ale předtím hrával i středního záložníka defenzivního a před zhruba asi 3 týdny, kdy byl posunut do B týmu, tak nastoupil na druhý poločas na kraji obrany, kde v tom prvním zápase trošičku měl problémy. Samozřejmě byl to jeho první zápas a rozkoukával se. Trenér Chalupa velice citlivě zvážil, že na tom krajním beku mu to momentálně nešlo, tak ho posunul na střed zálohy a tam předvedl vynikající výkon, kdy prostě během těch pár minut, 15 minut, několikrát výborně vytáhl míč, dal tam, myslím, 3 průnikové přihrávky, kdy z toho mohly být branky. Takže tam ukázal, že i přesto, že hraje pravého obránce v 19, tak v tom B týmu může být velice platný hráč ve středu zálohy a já si myslím, že jenom dobře pro Davida, kdy ukázal dneska, že může hrát jak pravého beka, tak střed zálohy defenzivního záložníka, jenom dobře pro něho, protože když umí zahrát na více postech, bude určitě pro něho větší šance se do toho týmu dostat, ať už to bude B tým, nebo já věřím tomu, že i A tým v budoucnu. Takže asi tady tohle k tomu. Matěj Ogrodník. Je nějaká možnost na návrat Stronatýho? Tak
Nevím, jak na to odpovědět. Asi bych řekl, neříkej nikdy, nikdy. To se nevyplácí. Takže říkám, je to otázka. Já říkám, neříkám nikdy, nikdy, ale myslím si, že asi nebo nemáme asi to v plánu ho přivádět zpátky momentálně. Jiří Henrich, jaký máte s klubem cíle? Tak já myslím, že už z těch otázek, co jsem tady odpověděl, tak asi bych se jenom, nebo se budu asi jenom opakovat. Samozřejmě výchova mládeže, postup, nebo hráči, aby měli šanci se dostat do prvního týmu. To je jedna z takových těch hlavních a samozřejmě potom A tým, aby hrál na těch předních příčkách a vrátil se do evropských pohárů. Pavel Kahánek. Jak je složené a jak funguje skautské oddělení? Kdo je za něj zodpovědný? Jaké s nimi má LM plány, co se týče rozvoje a jak se dívá na spolupráci s datovou firmou 11 Hux v rámci přestupové politiky? Tak skautské oddělení, jak už jsem říkal, tak se teprve skládá. Ještě je jakoby v začátcích. Jak spolupracujeme s firmou 11 Hux, tak samozřejmě, že tady ty datové analýzy se snažíme nějakým způsobem přijímat. Já bych řekl, že je to taková, pro mě je to podpůrná věc, na kterou jakoby, můžu si z ní něco vzít, ale pro mě je důležité to, aby toho hráče viděli naši lidé, naši trenéři a viděli ho ve hře a ne jenom prostě v nějakých datech, které prostě má tady ta firma. Ano, spolupracujeme zatím s nimi, bereme si od nich nějaké, ale beru to jenom opravdu jako okrajové a beru to jako takovou formu nějakého náhledu na ten fotbal. Ale hlavně chceme vidět ty hráče na hřišti. Radek Tichý. Dobrý den, pane Mikloško. Bude se Baník zajímat o nějakého hráče na křídlo místo Plavšíče a Kadua? Pokud ano, tak co Musa Ali z Brna? Děkuji za odpověď a přeji hezký den a hodně štěstí v Baníku. Tak samozřejmě budeme se snažit tady tyhle hráče tuhle sezónu tady udržet. Uvidíme, co další sezónu. Nikde, jako pokud by to šlo a trošinku by to šlo, rádi bychom tady ty hráče udrželi. Všechno je na domluvě, ale jak všichni asi ví, tak za Plavšíče nevím, jestli my jsme byli ochotní mu nabídnout takovou částku a vůbec ho koupit za takové peníze, jakou hodnotu asi má. Takže tam to bude velice složité. Já říkám, jako pro nás je momentálně důležité to, že Plavšíč i Kadua, že nám pomohli tady v těch začátcích nebo v tom těžkém období, kdy se nám nedařilo. A jsou to opravdu dobří hráči, kteří tady zapadli do toho týmu a myslím si, že oba dva, že jsou tady velice spokojení a že se jim tady daří. Takže to z toho pohledu a jinak si myslím, že na ty krajní hráče, že ať tady máme Jaroně, máme tady Buchtu, tak zase jsou to naši odchovanci, který nechceme vůbec zatracovat a chceme jim dát příležitost a chceme, aby i tady možná tihle hráči, kteří sem přišli, aby jim ukázali cestu, že i oni se ještě musí zlepšovat a musí na sobě pracovat, aby když tady tihle hráči odejdou, aby to byli oni, kdo na ty jejich posty přijdou, aby to tam splňovali a aby posunuli celý Baník dopředu i sami sebe. Slavomír Kopáček. Dobrý den, věřím, že si Luďku uvědomujete to, že Plavšič je aktuálně asi pro nás rozdílový hráč. Pochybuji o tom, že ho ze Slávie dostanete na přestup, ať už vzhledem určitě vysoké částce nebo k vysokému platu. Vím, že se jedná o hostování bez obce, ale najít kvalitního hráče, který by ho nahradil, nebude snadné. Pracujete tedy s variantou bez Plavšiče? Tak
Ano, už jsem odpověděl předtím. Uvědomujeme si to, že Plavšiče asi bude velice těžké tady dostat natrvalo. Uvědomujeme si to, že Plavšič může odejít, ale jak už jsem řekl, prostě máme tady svoje hráče, kteří věřím toho, že využijí tady toho, že právě toho Plavšiče tady máme a můžou se od něho učit, aby se dostali na tu jejich pozici a aby jeho prostě jednou nahradili. Dušan Míšek. Ahoj Luďo, v posledním kole ročníku 94-95 jste doslova ukradl titul Manchester United. Nenabídl vám po tomto zápase Ferguson smlouvu do svého týmu? Děkuji za odpověď, Dušan. Tak v tomhle roce opravdu v posledním zápase nemůžu říct, že já jsem jim ukradl ten titul, ale asi jsem na tom měl velký podíl. Byl to celý tým, kdy Manchester přijel na West Ham, musel vyhrát a tím by získal titul. Nám se podařilo s nimi remizovat a tím pádem přišli o titul. A že by Ferguson po tomhle zápase mi nabídl, myslím si, že v té době byl na mě šíleně naštvaný, než aby mi nabízel místo v jeho týmu, ale to místo v tom týmu údajně mi bylo, nebo byl ten zájem od Fergusona po mém prvním roce ve West Hamu, kdy vlastně jsem byl asi jeho prvním brankařem, o kterého měl zájem, kdy požádal nebo podal žádost na klub, jestli by mě uvolnili. V té době tenkrát náš trenér přišel za mnou a ptal se mě na to, jestli bych měl zájem přestoupit do Manchesteru. A já jsem mu řekl, že ne, že jsem spokojený ve West Hamu a on mi řekl, že stejně by mě nemohl pustit, protože jinak by ho fanoušci zabili, takže jsem zůstal ve West Hamu a Ferguson si koupil Schmeichla, což myslím, že neudělal špatně a že Schmeichel tam měl vynikající kariéru a je to výborný kamarád a výborný golman. Takže děkuji za tuhle otázku. Robert Haleš. Dobrý den, pane Mikloško. Má v současnosti Baník nějakého skauta pro Českou republiku, Evropu a Afriku? Tak jak už jsem říkal, pro Českou republiku skautský tým zakládáme, tvoříme. Pro Evropu používáme samozřejmě naše možnosti, známosti z evropských klubů a využíváme typy evropských skautů. A pro Afriku, ano, máme i v Africe, a jak už jsem na začátku tady toho pořadu říkal, tak máme tam kontakty a snažíme se vozit i hráče z Afriky a snažíme se s nimi spolupracovat a přivádět je tady a podívat se u nás v klubu na ně, jak prostě vypadají. Za druhá otázka je, o co se při jednáních a zvažování nákupu hráče opíráte? Pokud jde o hráče zkušeného z našich končin, data, momentální forma, názor jiných. Tak jak už jsem řekl, tak pro mě bude nejdůležitější to, co mi o těch hráčích řeknou naši skauti, kteří je budou vidět naživo. A jak už jsem říkal, z těch dat určitě něco si z toho můžeme vzít, ale jak už jsem řekl předtím, pro mě nejdůležitější to, jak je budou vidět ti naši skauti a možná i, nebo určitě i bych chtěl, aby vždycky o tom rozhodoval hlavní trenér, který si toho hráče bude chtít přivést do týmu, aby ho viděl i on. A máme tady poslední otázku, Filip Plaček. Přijde mi, že obecně v České lize chybí nějaký kreativní záložník.
nebylo by špatné sáhnout například do Brazílie, kde kreativních hráčů, co s balonem umí, je podstatně více než v České republice. Tak já si myslím, že určitě, ale ono i přivést hráče z Brazílie není úplně jednoduché a momentálně zatím v téhle fázi, kdy začínáme tvořit nějaký vůbec skautský systém, tak myslím si, že zatím Brazílie je pro nás trošku jakoby daleko. Ale říkám, nebráníme se ničemu a pokud bychom i tady z tohohle kontinentu dostali nějaký tip na nějakého hráče, tak určitě se rádi na něho podíváme a pokud by jsme uznali, že je to pro nás ten pravý tip, tak určitě bychom se tomu nebránili takového hráče přivést. Takže já myslím, že otázky jsou vyčerpány nebo odpovězeny. Doufám, že všem jsem odpověděl, nebo aspoň jsem se snažil odpovědět, jak nejlépe jsem uměl a těším se na další otázky při dalším pořadu a doufám, že to bude brzy. Zatím se mějte hezky a naschledanou.